It's been 84 years a konečně jsme se zase dočkali Carrick Ballu. Aston Villa i Chelsea ztratili, takže skvělá šance nabrat trošku náskok v boji o ligu mistrů. Nakonec se to povedlo, ale ta výhra se nerodila proti Evertonu vůbec lehce. Pojďme se na to podívat a rozebrat si to. Z Benjamina Šeške se stává docela populární téma. On pod Carrickem ještě nebyl ani jednou v základní sestavě. Carrick ho momentálně vidí jako skvělýho žolíka, ale myslím, že je na čase, aby se tyhle výkony začaly odměňovat základní sestavou. Proti Evertonu jste hlasovali 80-20, když bude v základu. Já sám jsem byl mega v šoku, že nenastoupil do základní sestavy. Proti Palace, jestli se to nestane, tak budu ještě ve větším šoku. Jinak nakonec teda bez změn, kromě jedný vynucený Lenny Yoro místo zraněného Martineze. Tam je nějaký problém s lítkem, podle všeho maximálně 1 až 2 týdny, nic vážného. Doufejme, že to tak fakt bude, známe ty naše odhady, většinou 1 až 2 týdny se rovná 2 až 3 měsíce, takže snad to tak nebude tentokrát. Sestava Evertonu pro mě na první pohled byla trošku random generátor, jako kdyby si David Moyes stahal jména z klobouku, ale potom, jak jsem to viděl vizuálně, tak už to dávalo smysl. James Garner zaskakoval na pravý obraně místo O'Briena, který byl vykartovaný, a na levý obraně Brentwaite místo Mikolenka, to pro mě bylo trošku překvapení, ale nakonec to dávalo smysl, celkově ta sestava byla defenzivnější a v tom zápase se to projevilo asi tak, jak Moyes přesně očekával. Dostaneme se k tomu z taktického hlediska ještě. U nás, i když vlastně zase stejná sestava, kromě té jedné vynucené změny, tak od prvních 5 minut vlastně bylo vidět, že tam je spousta věcí jinak než oproti West Hamu. Není to tak, že by Carrick byl tvrdohlavý a měl jednu sestavu, jednu taktiku. Víceméně v každém zápase jsme viděli nějaké věci trošku jinak. Hned první věc, který jsem si všiml, tak bylo, že Luke Shaw v tomhle zápase nahradil Dalota v tom, že se stahoval vedle Maguirea a Jora a tvořil vlastně tu stoperskou trojici v rozehrávce. Já jsem o tomhle dělal video předtím, mně to dává mnohem větší smysl, než jak to bylo v zápase s West Hamem. Dalot má tímhle mnohem větší volnost běhat dopředu, je na to atleticky mnohem víc vybavený než Luke Shaw momentálně, takže za mě skvělá změna. Shaw už prostě momentálně nemá nohy na to lítat po levé straně sám nahoru dolů a zároveň myslím si, že to, že nehrál Lisandro Martinez a Maguire se kvůli tomu posunul na levýho stopera, taky hrálo svoji roli. Luke Shaw s ním zůstával blíž, aby když tak hasil i protiútoky. Útok mi tentokrát přišel mnohem víc fluidní než proti West Hamu. Proti West Hamu vlastně Mbeumo na sílu trošku držel levou stranu, tolik se ti hráči mezi sebou neprohazovali, West Ham to měl mnohem jednodušší bránit. Tady tu levou stranu držel hlavně Cunha tentokrát, Mbeumo se držel víc na hrotu, ale ti útočníci se mezi sebou hodně točili. Evertonu to vlastně z začátku dělalo docela dost problémů a i když jsme si nevytvořili podle mě za celý zápas nějaký fakt delší, souvislejší tlak, tak díky této rotaci a díky tomu, že jsme rozpohybovali, tak jsme si vytvořili docela dost takových pološancí a zajímavých momentů. Každopádně jak předtím West Ham, tak Everton na nás měli recepty, díky kterým vlastně ten útok docela eliminovali úspěšně a je zajímavý, že oba ty recepty byly trošku jiný. West Ham předtím hrál hodně hluboko s extrémně agresivní osobkou na Bruna Fernandéše. Řekli si prostě si zalezem, nejvíc kreativního hráče, budeme zdvojovat, nedáme mu ani centimetr prostoru a fungovalo jim to skvěle. David Moyes měl trošku jiný přístup. Everton vyrukoval spíš s takovým midblokem a extrémně agresivní hrou o druhý balony, to je momentálně v Premier League vlastně alfa omega. Navíc Moyes je chytrej a identifikoval naše jediný hráče, kteří jsou schopni ten míč vzít, vyvést a nějakým driblingem ten midblock překonat. U nás je to Mainu, je to Cunha a je to Amad Diallo. Na tyhle 3 hráče měl Everton připravený naprosto perfektní a extrémně agresivní pressing triggers. A hodněkrát se v zápase stalo, že tyhle hráči byli třeba zdvojovaný, strojovaný. Cunha a Amad byli většinou zdvojovaný jak fullbackem, tak křídlem, něco, co my jsme třeba předvedli proti City, proti Dokuovi a Semenyovi. I proto vlastně volba Armstronga na jedné straně, který velmi dobře brání, a překvapil mě v tomhle vlastně Ndiaye, který byl velmi dobrý dozadu. Ale nejtěžší to v tomhle ohledu měl určitě Kobe Mainu, který byl vždycky v sendviči aspoň 2 záložníků. A v čem to měl ještě těžší bylo, že Tierno Berry, útočník Evertonu, se i stahoval dozadu a presoval ještě z druhé strany, takže Kobe Mainu měl extrémně těžký zápas. Tady nám bohužel ještě hrozně moc nehrál do karet to, že se před zápasem zranil Lisandro Martinez, protože přesně tenhle midblock on umí vyřadit. On je vlastně náš jediný obránce, který konzistentně umí dát tu diagonální přihrávku středem, vyřadit pressing soupeře a v tomhle ohledu hrozně chyběl, takže trošku štěstí pro Everton, smůla pro nás, že se
zrovna na tenhle zápas zranil. A aby toho nebylo málo, tak jak Bruno Fernandes, tak Casemiro podle mě se asi úplně dobře nevyspali na tenhle zápas a moc jim to nešlo. Myslím si, že taktika moje se byla správně zvolená, ale každá takováhle taktika ti něco dává a něco ti trošku bere. Myslím si, že z tohohle midbloku a velkého důrazu na Mainu a Amada Kuni by najednou Casemiro i Bruno měli docela dost prostoru manévrovat, což měli, párkrát tam měli dost místa, ale bohužel jim to včera vůbec nešlo a ztráceli tam hodně balonů, dávali hodně špatných přihrávek a i proto jsme si nikdy nevytvořili souvislejší tlak. Naštěstí ty ztráty, bylo jich fakt hodně, nevedly k ničemu tak extra vážnému. Everton vlastně hrozil hlavně střelama z dálky a rohovejma kopama. Oboje úplně v pohodě hasil St. Lamens. Když jsem zmínil ty rohy, tak na ty se prostě musí fotbal nějakým způsobem podívat, protože to je naprosto šílený, nedá se na to koukat, je to totální wrestling. Já nechápu, jak jsme se ve fotbale přesunuli z toho, že golmani byli extrémně chráněný, vlastně až příliš občas. A dostali jsme se k tomu, že dneska jako jim tam podle mě můžeš jako sundat trenky a dávat lokty a nikdo to neřeší, nebo podle toho, jak se rozhodčí vyspí. Chtělo by to najít nějaký kompromis a myslím si, že na příští sezonu se zavede nějaký pravidlo, omezení hráčů malým vápně, nevím, cokoliv, ale musí se s tím něco dělat. Tenhle jako harambol u těch rohových kopů je naprosto šílený, nedá se na to čumět. Každopádně tohle mi dává skvělý oslý můstek pochválit Lamence a vlastně říct svýho hráče zápasu. Myslím, že tady se skoro všichni shodneme. To, jak to řeší, s jakým klidem, prostě všechny ty centry, všechny střely. Je to jako pro nás fanoušky, pro obranu, pro všechny je to tak příjemná změna oproti tomu chaosu, co způsoboval Onana i někdy Binder. A vlastně nechci zbytečně Onanu hejtit, ale prostě u těch rohů někdy člověk už si ho prostě představuje, jak tam sedí a nasazuje si štulupny. Myslím si, že tenhle zápas bychom s Onanou asi nejlíp remizovali. A vlastně oba stopeři, celá obrana si zaslouží chválu za ten 100% fokus. Kredit Jorovi za to, jak zaskočil za Martineze. Myslím, že prvních 10 minut měl trošku shaky, ale pak se do zápasu skvěle dostal a výborně Martineze nahradil. Myslím, že se nám tady rýsuje jako obrovský talent do obrany a doufám, že dostane víc příležitostí. Když se vrátím k tomu Šeškovi, tak ten se do hry dostal tentokrát o trošku dřív než proti West Hamu, o nějakých 10 minut a vlastně už od začátku bylo vidět, že to s ním stopeři mají mnohem těžší než třeba s Beumem, který prostě není hroťák. A když tam máš proti sobě obří věže, jako Tarkovský, Keane, potažmo vlevo i Branthwaite občas se stahoval, co mám Beumu udělat, že jo. Šeško je najednou presence, najednou nějaký outlet, kterýho si musí víc všímat, sklepne balón, vyhraje hlavičky. Upřímně to, že nebyl v základu, je pro mě docela crazy a myslím si, že tenhle experiment na tyhle druhy týmu už by měl skončit a Šeško by měl být to hlavní kladivo do těchto zápasů. Nám se nakonec podařilo po další standardce Evertonu urvat konečně protiútok, to nám jde skvěle. Kůňa tam výborně vyslal Beuma, ten to skvěle vyřešil. Šeško přesprintoval Tarkovského úplně na pohodu a krásně zakončil. Výborný gól, ale samozřejmě je to zase break, je to Everton na chvíli vypnul, na chvíli prostě to podcenil. A nebyl to nějaký soustavnější tlak, nebo že bychom dlouho bušili do zavřený obrany a konečně ji odemkli. Byl to zase to, co nám šlo nejlíp a to, jak jsme dávali góly za Kerika před těm větším týmům. Šeško už musí každopádně prostě do základu na Pelis a chápu, že je skvělý žolík, ale prostě tyhle výkony se musí odměňovat. Navíc Amad podle mě poslední dobou je trošku z formy, myslím, že ta změna se jí nabízí momentálně. Obecně bych asi řekl, že tohle bylo po Fulhamu pod Kerikem vlastně druhý utkání, kde bylo nejvíc znát, že potřebujeme vylepšit zálohu, respektive potřebujeme prostě novou krev do zálohy. V tomhle zápase by třeba takový Elliot Anderson se vyřádil totálně, to byl přesně zápas pro něj, pressing trigger na něj, on je silný, dokáže vyvést balón, udržet ho. Mainu má tyhle schopnosti taky, ale prostě Anderson je v tom zatím lepší a potřebujeme prostě takovýho hráče proti Fulhamu a teď proti Evertonu, ta záloha tekla úplně nejvíc. Zrovna jak jsem říkal, Carrick může vypadat trochu tvrdohlavě, možná se týče té selekce, ale od první minuty je vždycky vidět, že i se stejnou sestavou je tam hodně taktických rozdílů a řekl bych, že takticky nad Moje jsem včera určitě neprohrál. Moje sice našel skvělou cestu, jak nás donutit ke ztrátám, vyřadit naši křídla, ale zároveň měl podle mě kliku se zraněním Martineze a zároveň s tím, že jak Bruno, tak Casemiro neměli úplně dobrý zápas. Do budoucna mě akorát trošku děsí, že jak Nuno, tak Moje měli docela zajímavý recept, jak náš útok eliminovat. A ty recepty byly vlastně tolik odlišný. Je to něco, co Carrickovi hodně komplikuje práci, ale fotbalový zápasy se dneska vyhrávají všelijak a naštěstí Everton, i když měl někdy navrch, tak to zkoušel víceméně jenom střelama z dálky a tím wrestlingem u rohových kopů, což Lamens prostě skvěle hlídal.
Příště nás čeká Pelis doma, v jejich momentálním rozpoložení si myslím, že nebudeme chtít nic jiného než výhru a jsem hrozně zvědavý, jestli tohle Kerika už finálně zlomí a toho Šeška do základu dá. Myslím si, že se to extrémně zaslouží a skvělý žolík, ale prostě tohle se musí odměňovat. Nejlepší střelec Premier League z Open Play v roce 2026, takže začíná se dostávat do skvělé formy, ale se těšíme na příští sezonu, až bude trošku víc adaptovaný. Dej mi vědět, co si o tomhle zápase myslíš, kdo je tvůj hráč zápasu, typu že Lamens. Jestli tě tyhle rozbory a reakce baví, tak dej like, subscribe, pošli to kámošovi, co fandí United, budu mega rád. Vidíme se příště, tak zdar.